Dnešní slavnostní večer. Já jsem moc rád, že opět po roce se setkáváme a že vás mohu pozdravit. Nejenom dobrý večer, ale také Láčo Gives, Romale! Pavel Bachtale, Romale! Som rado. Ojamen Dikas Pes Followers! Jsem rád, že se opět po roce setkáváme a že vás mohu přivítat na už 14. ročníku mezinárodní soutěže Miss Roma 2014. Ještě vám všem hezký dobrý večer. Přátelé, těšil jsem se na tu atmosféru, pár soutěží krásy mám za sebou, ale atmosféra tady v Hodoníně na Miss Roma je skutečně nezaměnitelná. Předseda poroty pokyvuje a já mu dávám rovněž za pravdu. Dámy a pánové, ještě dříve, než vám představím letošní 12 finalistek, 12 adeptek na titul Miss Roma 2014, tak mě dovolte, abych poděkoval těm, bez kterých bychom se nesešli, a také těm, kteří převzali záštitu. Záštitu nad letošním 14. ročníkem převzali předseda vlády České republiky pan Bohuslav Sobotka. Děkujeme. Také hejtman Jihomoravského kraje pan doktor Michal Hašek. Rovněž velik poděkování a potlesk. A také místopředseda Senátu Parlamentu České republiky pan inženýr Zdeněk Škromach, kterého srdečně vítám. Dámy a pánové, garanti letošního finálového večera jsou náměstek hejtmana Jihomoravského kraje, pan Václav Božek, zaslouží si také obdiv a potlesk. A dalším garantem je ten, který sedí v čele odborné poroty, radní Jihomoravského kraje, pan magistr Jiří Janda. Jiří, děkujeme. Dámy a pánové, teď mě dovolte, abych o slavnostní přivítání a také zahájení slavnostního 14. ročníku Miss Roma 2014 požádal toho, který převzal záštitu. Mezi námi je hejtman Jihomoravského kraje, pan doktor Michal Hašek. Pane hejtmane, tento potlesk, tohle přivítání patří jen a jen vám. Vítejte. Hezký dobrý večer. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Je mi velkou ctí stát na těchto prknech, kde zanedlouho bude několik nádherných děvčat z České i Slovenské republiky bojovat o titul Miss Roma 2014. Dovolte, abych vás přivítal jako jihomoravský hejtman, ať už jste přijeli z české nebo slovenské části naší bývalé společné republiky v nejkrásnějším kraji České republiky na Jižní Moravě. Vítejte tady u nás. Já jsem samozřejmě nesmírně rád, že se tato prestižní soutěž, jejíž 14. ročník, už dnes večer máme tu čest absolvovat tady v Hodoníně, koná právě tady. Chci poděkovat všem organizátorům. Chci poděkovat Radě pro národnostní menšiny, zastupitelstva Jihomoravského kraje v čele s jejím předsedou Petrem Šelepou. Chci poděkovat radnímu Jiřímu Jandovi, bez kterého si myslím, že by to také nebylo ono. A chci zkrátka poděkovat všem z vás, protože ten seznam byl dlouhý, kdo se podílel na tom, že vlastně dnes večer tady spolu můžeme být. Já věřím, že si to užijeme, že budeme velmi držet palce všem slečnám a dámám tady na pódiu, že emoce budou loncovat nejenom s nimi, ale i s námi. A pro mě už ty misy jsou jasné. Tady platí to olympijské heslo, možná není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. Každá, která projde po tomto pódiu, už si zaslouží náš obdiv, potlesk a já věřím, že si ten večer všichni užijeme. Samozřejmě s nejlepším moderátorem Janem Čenským. A potěšili ty, kteří připravili dnešní večer, to znamená Sdružení Romů a národnostních menšin tady v Hodoníně, také Radu pro národnostní menšiny Jihomoravského kraje a spoluorganizátorem a pořadatelem je také Kulturní dům tady v Hodoníně. Děkujeme! Teď je dovolte, abych pozval předsedu asociace Rady Romů České republiky. Tradičně zahajuje tuto soutěž pan Vladimír Galbalý. Hezký dobrý večer. Vítejte, dobrý večer.
Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, dovolte, abych jménem organizačního výboru a vedení Sdružení Romů národností menšin Hodonín a celostátní asociace Romů České republiky vás srdečně pozdravil a přivítal na dnešní Československé Miss Roma 2014. Jsem rád, že z tohoto místa opět mohu poděkovat všem těm, kteří nám podali pomocnou ruku a podpořili tuto významnou naši společenskou akci. Patří dík všem sponzorům a vedení Jihomoravského kraje. Poděkování také patří všem účinkujícím. Držíme jim palce a přejeme jim hodně zdaru. Šukari a čihatumengue savore. Hezký dobrý večer vám přeji. Dovolte, abych představil 13 členů odborné poroty, kteří budou rozhodovat o tom, která z 12 dívek se právě letos stane královnou dnešního večera a ozdobí se titulem Miss Roma 2000. Než radní Jihomoravského kraje a karán akce pan magistr Jiří Janda, ještě jednou. Hezký večer. Dále v porodě zasedli jednatel společnosti Megava Stepan, inženýr Ivo Knápek. Vítejte. Můj ředitel do Ubuntu je pan magistr Marcel Zimák. Pozvání do poroty přijela vzácná návštěva. Dámy a pánové, je to obdivovatel a znalec dívčí krásy, divadelní, filmový i televizní herec, pan Radim Fiala. Pane kolego, vítej. Porotě je jednatel reklamní agentury Motyčák, pan Radek Motyčák. Také zástupce kadeřnického salonu Nosál, Nikol Nosálová. Ředitel dětského domova Hodonín, pan magistr Jan Svítil. Tradiční host, člen Rady města Jaroměř a podnikatel pan Rudolf Polák. Majitel ony služby pan Jan Pavka. Majitel penzionu Jana Mlínky Milan Teras. Další tradiční host finálové večera, členka zastupitelstva Jihomoravského kraje, paní Ludmila Živná. Hezký dobrý večer, opět po roce. Předseda Rady pro národnostní menšiny Jihomoravského kraje, pan magistr Petr Šelepa. A ozdobila odbornou porotu také kosmetička Michala Roznosová. Hezký dobrý večer. Mě dovolte, abych pozval 12 půvabných dívek, kvůli kterým jsme dnes večer sem do Hodonína všichni přijeli. Dámy a pánové, tady je 12 finalistek. Začíná finálový večer 14. ročníku Miss Roma 2014. Milé dívky, můžete vstoupit. Jako první se vám představuje dívka s číslem 1. Je 21 let, je ze Sokolova a jmenuje se Veronika Demeterová. V Faglových Varech, obor doprava, přeprava, má ráda sport, přátelé, hudbu, ráda poznává nové lidi, má ráda svou rodinu a svého přítele. A jejím motem je kapka lásky je více než vodopád zlata. Veronika Demeterová, číslo 1. Dovolte, abych vám představil finalistku s číslem 2. Její krásných 16 let, je z Ostravy a jmenuje se Natálie Babiaková. Jako studentka střední školy sociální a sociální činnost má ráda modeling, tanec, hudbu, sport, nakupování, ráda se učí cizí jazyky a jejím životním motem je tato věta: žij každý den naplno. Natálie Babiaková.
představuje finalistka s číslem 3 Adriana Malíková. Adriana je 17 let. Je to studentka střední odborné školy obor číšník. Adriana miluje tanec, ráda kreslí, také ráda hlídá mladší sourozence. Skládá rapové texty, ráda léčí své přítelkyně a chodí na brigády s babičkou a jejím motem je žij tak, jako by tento den byl poslední. Doufám, že si užije dnešní finálový večer. Adriana Malíková, číslo 3. Nina Danielová, číslo 4. Malé Levár. Nině je 20 let, pracuje jako číšník, má ráda sport, hudbu, největší zálibou je tanec, ráda pomáhá rodičům na zahrádce. A miluje společnost. Taková je finalistka s číslem 4. Nina Danielová. Dovolte, abych vám představil finalistku, které je 17 let, je z Hrábošic a jmenuje se Veronika Kroščinová. Veronika studuje střední odbornou školu, obor kadeřnice. Za svoje koníčky považuje všechno, co jí vyplní čas a vyčaruje úsměv na tváři. Jejím životním motem je tato věta. Co mě nezabije, to mě posílí. Číslo 5 to je Veronika Kroščinová. Číslo 6 si pro dnešní finálový večer vybrala 19letá Rebeka Juhasová. Rebeka je z Prešova. Ukončila soukromou odbornou střední školu, obor ekonomika a podnikání. Rebeka miluje hudbu, tanec, zábavu s přáteli, ale na prvním místě je její rodina. Její motto zní: trpělivost přináší růže. To je Rebeka Juhasová, číslo 6. Šťastná sedmička zdobí finalistku, která je z Karlových Varů. Má tady celý fanklub a jmenuje se Tereza Demeterová. Terezka je vyučená kadeřnice. V současné době studuje střední školu živnostenskou obor vlasová kosmetika. Miluje sport, tanec, vaření, ráda se baví s přáteli, miluje svou rodinu a přítele. A jím motem je naděje umírá poslední. Tereza Demeterová, číslo 7. Pod číslem 8 dnes večer bude soutěžit slečna Sáratová, červený kostelec. Věřte, nevěřte, Sáře je 17 let, studuje střední školu ekonomickou, veřejnosprávní činnost. V budoucnu by se ráda stala právníkem, miluje sport, tanec, nakupování, ráda cestuje, nemá ráda falešné lidi, ráda se baví s přáteli. A jejím motem je zvláštní myšlenka. Na dně najdeš perlu. To říká Sára Matová, číslo 8. A se vám představuje také finalistka s číslem 9. Anna Marie Bagárová. Aně Marie je 17 let, je z Brna. Radim Fiala ožil. Studuje 4leté studium, v budoucnu by se ráda stala lékařskou nebo delegátkou, také má ráda tanec, ráda tráví čas se svou rodinou a přáteli, miluje zpěv, kterému se věnoval v dětství a chtěli by v něm dále pokračovat i v budoucnu. A jejím motem je věř a štěstí si tě najde samo. Anna Marie Bagárová. Vanessa Duždová, číslo 10. Vanessa je 17 let, je z Ostravy Poruby. Rok studovala obor kadeřní, poté přestoupila a studuje střední odbornou školu obor pekař. Má ráda focení, nakupování, posezení s rodinou a přáteli, zpěv, tanec, ráda cestuje. A jejím životním motem je: život je boj, ale stojí za to, tak si užívej naplno, říká Vanessa Duždová, číslo 10. Číslo 11
si vybrala 17letá slečna a finalistka Frederika Kažová. Studentka internátního odborného učiliště oboru kuchař. Frederika miluje sport, především volejbal, ráda tančí, zpívá a pozor, je to vášnivá a velmi dobrá kuchařka. A sama říká, že láska prochází žaludkem. Modrá to žena, Frederika Kažová. A celý tucet finalistek uzavírá finalistka s číslem 12, 16letá Lucie Dodušová. Lucie je z Brutálu, první rozstuduje střední odbornou školu, obor kadeřník. Má ráda zpěv, ráda vaří, ráda cestuje, poznává svět. Nejvíce se všem stará a nejraději o malé děti a netrpělivě čeká na příchod dítěte své sestry. A jejím životním motem je štěstí i neštěstí je věcí duše, říká Lucie Dodušová. Dámy a pánové, toto je tedy letošní 12 finalistek, které se v závěru dnešního finálového večera jedna z nich stane královnou a ozdobí se titulem Miss Roma. Dámy a pánové, finalistky nejsou pouze půvabné, krásné, ale také moudré a sami se vám také představí. V rámci první soutěžní disciplíny poprosím o pozdravení a představení soutěžící finalistku s číslem 1. Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Veronika Demeterová, je mi 21 let a pocházím ze Sokolova. Přeji vám všem krásný večer. Veroniko, děkujeme za přání. Do číslo 1 Veronika Demeterová ze Sokolova. A už poprosím, aby k mikrofonu vážela svou cestu finalistka s číslem 2. Prosím, Natália. Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Natálie Bavěková, je mi 16 let a pocházím ze Stavy. Přeji vám příjemnou zábavu. Děkujeme za přání. Natálce, poprosím finalistku s číslem 3. Adriano, prosím, máte slovo. Dobrý večer, moje jméno je Adriana Malíková, mám 17 rokov, pochádzam z Belou a prajem príjemný večer. Za kromenge pre na tlačida, je hlavne kajtero malé, prada divé zjavné šukách spomínky. Dále Šuka Čaja, Adriana Malíková. Děkuji moc a poprosím finalistku s číslem 4. Ninu, aby i ona pozdravila porotu a hosty. Dobrý večer, moje jméno je Nina Danielová, mám 20 rokov a pochádzam z Mladých Levát. Som veľmi rada, že som sa mohla zúčastniť na tak skvelom podujatí, akým je 14. ročník Československej Miss Roma. Prajem vám veľa nádherných okamihov, aby ste si z dnešného večera odniesli len tie najkrajšie zážitky. Ďakujem. Nádherný pokřik z publika potěšil Ninu Danielovou a teď poprosím finalistku s číslem 5. Veroniko, prosím. Dobrý večer, volám sa Veronika Kroščenová, som z Rábušíc a mám 17 rokov. Prajem vám všetkým krásny a nezabudnutelný večer. Veroniko, na vás nezapomeneme. Děkujeme moc. Teď už poprosím finalistku s číslem 6. Rebeka. Dobrý večer, moje jméno je Rebeka Juhasová, mám 19 rokov a pochádzam z Prešova. Prajem pekný večer a páči zábava. Děkujeme. Teď poprosím finalistku se šťastnou sedmičkou. Aspoň doufám, že právě pro Teresku je sedmička číslem šťastný. Dobrý večer. Dobrý večer, jmenuji se Tereza Demeterová, je mi 19 let a jsem z Karlových Varů. Přeji všem krásnou zábavu a hezké vzpomínky. Teresko, děkujeme. A Teresko teď vystřídá finalistka s číslem 8. Poprosím k mikrofonu Sáru. Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Sára Matová, je mi 17 let a pocházím z krásného města Královéhradeckého kraje z Červeného Kostelce. Kývá jiná v tom, jak je samozřejmě šukáráti, ale samozřejmě i všem ostatním v sále přeji krásný večer.
Krásné přivítání v podání Sáry Matové, finalistky s číslem 8. Už poprosím také devítku. Přichází Anna Marie, aby vás pozdravila. Dobrý večer, jmenuji se Anna Marie Bagárová a jsem z Brna a je mi 17 let. Všem zde přítomným přeji z celého srdce krásný večer a tu menge Roma, teaven saste he bachtale, hete tu menge aven láčile. Anna Marie Bagárová, číslo 9. A nejenom brňáci si radují. Teď poprosím finalistku s číslem 10. Mikrofonu přichází přímo královským krokem Vanessa. Dobrý večer, moje jméno je Vanessa Duždová, je mi 17 let a pocházím z Ostravy Poruby. Přeji vám všem krásný a příjemný večer. Romále Brajna v tu menge láče zábava. Děkujeme za přání. Předposlední dívka v první soutěžní disciplíně. Představí se vám soutěžící finalistka s číslem 11. Dobrý večer, volám se Frederika Gažiová, pochádzam z Spišskej Teplici a mám 17 rokov. Prajem vám krásný a příjemný večer. Děkujeme za přání Frederice Gažiové. Dívce s číslem 11 a poslední s 12. Lucie Dudušová. Ruta. Dobrý večer, dámy a pánové, vážená poroto. Jmenuji se Lucie Dudušová, pocházím z Bruntálu a je mi 16 let. Romale, Brajna v tmé geláči zábava, hojte kelenži do Tosára a samozřejmě tím ostatním také. Dámy a pánové, v tuto chvíli má 12 finalistek za sebou první soutěžní disciplínu a navíc se vám představili nejenom jako finalistky, ale také jako modelky v nádherných společenských šatech. Milé dívky, děkujeme. Musím po roce opakovat větu, že vůbec nezávidím dámám a pánům v odborné porotě. Bude to velmi složité vybrat z těchto půvabných a šikovných 12 dívek jednu jedinou. Ale to už nechám na nich, zatím jsme na začátku a sluší se také představit a poděkovat těm, bez kterých bychom se nesešli. Dámy a pánové, generálním partnerem dnešního večera je stavební firma Rudolf Polák Jaroměř. Rudolf Ješinu, veliké poděkování a potlesk pro vás. Hlavním reklamním partnerem je reklamní agentura Motyčák Hodonín. Také rovněž veliké poděkování. A vy jste se tak krásně roztleskali, přátelé, já to využiji a představím další partnery, kterými jsou společnost Světelský SRO, také Krabička SRO, Megavast SRO, Polák Šavale, také Martin Nosál, kadeřnický salon, také Michal Rozhlasová, kadeřnické služby, rovněž svatební salon Víra Příkazká, rovněž stavební společnost Miroslav Holub Ostrava, Povodí Vltavy státní podnik a také Povodí Moravy státní podnik, Max Reklama Šárdice, společnost VS Břeclav, Mongroup Kostice, také společnost Družba Oldis Hodonín, Kofola, Stanix SRO, Josef Facuna Ostrava, Zetus SRO, stavební společnost Cibriková a penzion Jana Mlínky. Mediálním partnerem jsou Radio Jih a Hodonínský deník. Všem děkujeme. Přátelé, dívám se do zákulisí, nevidím žádnou finalistku, ale vidím tradičního a velmi milého hosta. Dámy a pánové, opět letošní 14. ročník a finálový večer ozdobí Martina Ologová.